Takže čus, já tě zdravím u dalšího videa, neboli farm vlogu, agrovlogu, vlogu z práce. Máme tady dneska podzimní hnojení řepek, hážu Amidas hnojivo. Mám to naházení vlastně kompletně celý řepky, takže nějakých skoro 300 hektarů to vychází. Teďko se spolu vydáme do Jenče. Tam si to trošku pohážem. Je to jenom takový cukrování 100 kg na hektar. Takže jen tak opravdu zlehka. Jo, tady dají nějaký podrubí. Máme to tady přes tři naše pole. Taková jako nemilá radost, když to dělám zase tím, ale jo, třeba tady toto se ještě bude borát, takže tam to tolik jako nevadí, ale zase tím je to horší. Máme dneska sobotu, neptejte se kolikátýho, 29. jo, 29. října. Včera byl ten státní svátek. To jsem jezdil taky, takže jako včera jsem házel třeba tohle pole. Tady vlastně kompletně Pavlo jsem si objel dokola. A tak. Já tady vlastně vidět zabarvení, že mám ještě nevymazaný tady. Bohužel teda na tom poli je vždycky jako mokřejc, takže musím vždycky vymýšlet trošku taktiky, kudy z toho pole vodit ideálně tak, abych dojel na asfaltku už čistý. Ne vždycky to teda bohužel jde, ale snažím se tak nějak si to plánovat, abych se vždycky nějak tak dostal pryč a nezašpinil teda asfalt. Výhoda je, že teď tím, jak vlastně včera byl ten státní svátek, tak nebyl takový provoz úplně. Nejezdilo tolik kamionů ani dodávek, takže se dalo hezky jezdit. Teďko teda vlastně tím, jak jenom do té Jenče, tak tam je na jednom kousku je 30 a na druhém je 12. Já do rozmetadla tím, že to hnojivo má velký kuličky a je spíš jako objemný, než aby bylo koncentrovaný, nebo jak to říct. Prostě je lehký a veliký. Tak bohužel se mi do toho rozmetadla nevyjdou 4 tuny, ale jenom 3. A jsem jako hezky plnej. Takže do té Jenče musím taky dvakrát. Ale to se nedá nic dělat. Zase to mám rozmyšlený, takže vlastně z Jenče potom pojedu rovnou dál na ty močály. Takže to není úplně jako zbytečná cesta, tam je spodruhý. Pak akorát navážu dál vlastně do Hostivic. Jo, tady vlastně taky máme mezi plodiny, takže tady se taky ještě bude vorat a kejdovat. Teďko vlastně koncový sklad na bioplince je vyvežený úplně do prázdna, takže čeká, až se vytvoří nějaký digestát, aby jsme ho mohli vést. S tím, že vlastně na zimu se vždycky končí tak, aby byl ten konský sklad úplně na prázdno, aby to hezky vyšlo do toho jarního kejdování, když už se to vozí do žita a do pšenice. Letos to má Péťa blízko, pokud teda bude kejdovat Péťa, ale předpokládám, že jo. Tak je to hezky blízko všechno za bioplinkou relativně. Ty žita jsou jenom za bioplinkou. Takže to je taková pohoda. Bohužel je tady jako dost často mlha. De facto každý ráno jsou jako husté mlhy. Vždycky se to takhle zvedne kolem té 10. hodiny. Dneska ráno taky, když jsem začínal, tak jsem neviděl ani koleják pomalu. Kort ještě tam, kde ta řepka vlastně už má jako velkou listovou plochu, tak ty kolejáky se zase zpátky jako zarostou, spojej. Takže tam kde jakoby ještě teďko nebyl, kde už dlouho nejezdil postříkováč, tak jsem jako hodně bádal, kde je MT-07 Yamaha. Závidím
borcovi, že může teďko jezdit. Jo, mám tady v kabině ještě ovládací panel ke kejdovači, protože kolega kejdoval ještě předevčírem. Myslím, že vlastně mu předevčírem večer dokejdoval, odpřáhnul Koteho a já jsem si druhý den ráno, v pátek ráno, jsem si vzal Bukbala za sebe. Naplnil jsem se a vyrazil jsem teda hnojit ty řepky. Jo, nikde nikdo dneska, je to taková fakt jako poklidná jízda. Ani v restauraci nikdo. Jinak teda k soupravě, kdo to nezná, kdo je tady třeba novej, nebo kdo ještě neviděl nějaký video. Je to Fendt 933 Vario, rok výroby 2017, generace S4. Výbava je Profi Plus, tady s tím velkým monitorem dotykovým. Ve výbavě je to ještě ke všemu design line, takže to má stříbrnou masku a stříbrnej nebo chromovanej kit výfuku. Takže to a za mnou mám rozmetadlo průmyslových hnojiv Bokbale M3V s objemem té nástavby 4 tuny hnojiva. Nebo 4000 litrů, tak je, tak je to rozmanitý, vykon 300 a jsem téměř úplně až po ten vršek těch nástavek, aby se tam víc nevlezlo. Nejvíc, co jsem teďko vez, tak vlastně, když mi tam troška zbyla, tak jsem vez 3300 a už jsem byl fakt jako úplně, že tam byla čepička, sotva jsem zavřel pachtu, takže to není jako když sážu nějaký drobný močoviny nebo něco, já se to tam fakt dá napráskat přes 4 tuny. Pak jsou ty takový experti, jako já třeba, který když se plní z Krampeho, tak zapomenou, nebo trošku zaspějí, zapomenou si zavřít brzo šoupě a narvou to tam tak, že je tam 4-6, což byl velký problém teda už. Už to bych se nedočkal. Jo, tady si někdo udělal z naší řepky, koukám dálnici. Tak, zapneme si přední nápravu, nebo čtyřkolku, vypneme si nožní plyn. Trošku si tady přenastavit ještě rozmetadlo na házení k hranici. Protože si nejdřív objedeme pole kolem dokola, aby fungoval section control. To mi rovnou připomíná, že se musím znovu aktivovat, protože jsem byl v hale. Tak. Máme zapnutý teda házení na hrasouvráť. Dopneme si vývodovou hřídel. Ještě si to rozmetadlo trošku vklopím, tak. Dáme si minimální otáčky, což točím nějakých 450-460. Ženská už odešla, dáme si start. A jdeme na to. Pole se tady jezdí dokola, hlavně kvůli tomu, aby fungovala sekční kontrola, což je vypínání toho záběru, nebo ubírání záběru, když se už blíží to rozmetadlo k tomu, kde už se jelo, kde už je aplikovaný to hnojivo. Takže to šetří ty náklady na ty hnojiva. Uspoří se tím docela dost. To samé je vlastně na postřikovači, kde to mají ještě řešený buď to tím, že hážou na, teda, že stříkají na sekce, kde to vypíná po nějakých metrech. A ty hodně precizní postřikovače, ty už to mají, že se to vypíná po jednotlivý trysce, čili po nějakých těch 20-25 cm. Záleží, jak to má teda výbavu ten postřikováč. Takže to pole se takhle objede, jezdím na pravou stranu, protože to rozmetadlo má ještě funkci hraničního házení, kdy to trošku omezí tu pravou stranu, aby to nepřehazovalo za hranici toho pozemku. O tom, jak to funguje, můžeme trošku spekulovat. Stačí, aby tam jednotlivý kuličky byly jinak těžký a lítá si to vesele dál.
takže... Ale jako jo, něco to určitě pomůže. A hlavně to teda změní ten obrazec toho házení, ten obraz, ten tvar, že to neháže jakoby za, ale vidíte, že ty pravý kuli, pravá strana ty kulička, nestojí na tom videu, lítají až někam takhle sem. Čili i do těch dozatáček si to hezky doháže. A tak dále. Si to můžeme se vypnout. Pojezdová rychlost, teď jedu 19. A tady na tom grafu, nebo na té čárce ještě vidět, že to ještě není úplně zaplněné to rozmetadlo. Zas už je pak problém tím, jak je mokřic na těch polích, to udržet v kolejáku, takže jezdím kolem těch 19-20. Tohle podmínek. Tím, že teda asi to bylo takhle v obědu, tak pak mi to vypíná to rozmetadlo. To je tak jako zrychleně pro ty, co to neznají úplně třeba. Nastavím na tempomaty, ty pak používám, když jezdím v těch kolových řádkách. Pardon. Už jako v poli. Zaskočil. Tak, používám C1, C2. Na C2 mám nastavených těch 19,5, 19. A na té C1 mám 11 km v hodině. S tím, že pak ještě dle toho tvaru té souvratě, jak si umeru přidám. Tady vlastně vedláme pšenici. Tady z toho pole se vám točil jak odvoz od kombajnu, tak... Tady je kolivej řádek, už jsem myslel, že ho nenajdu. Tak se vám tady točil potom ještě přípravu o zpracování půdy před setím té pšenice. A říkal jsem vám, že tady na tom poli je to setý tím fokusem. Tou sečkou Horsch Focus 6. DT, LD, nevím, jak to má označení. Čili radličková sečka, nebo radličková příprava předtím. Něco na bázi Tigra. Stejný Terra Gripy. Neboli ty radlice do té země. Takže tady vidíte, jak vypadá porost po tom fokusu. Přijde mi, že je víc takový jako rovnoměrně narostlej. Bohužel po tom našem prontu, který už jelo letos se 16. nebo 17. sezónu, kolega to počítal, tak už to prostě nedokáže to osivo uložit tak rovnoměrně do země. Čili jedno semínko je vejš, jedno je hloubš a už to bohužel to na tom porostu pak je znát. Tady jsou nějaký hlubší koleje, koukám je po střikovači. Takže pak už to prostě není tak jako rovnoměrně narostlý. Teď jsem chtěl říct dozrálý, což by byla kravina. Když ten porost teprve roste. No, tady to je třeba hodně ostrý růžek, tak já si ho prostě vědu, jako to jezdí kolega s postřikovačem. S tím, že tady si takhle zastavím házení. Souváme ho, protože už bych to zbytečně hamtal tam, kde to zhamtání není. Dáme si start, tempomat, letíme rád, máme tady koukám nějaký senečky, nějaký sto stádo. Teďko, co já jsem jezdil teďko kolem Hostouně, tak tam taky hromada srnek prostě v polích. Taky hezký stádo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, no kolem 15 kousků bude mít. Ale furt to ještě nemá na to, co jsem tenkrát viděl s dronem v zimě na sněhu, kde tam bylo, a si myslím, tak kolem 50 kousků vysoký zvěře. To byla nádhera. Ještě jak to bylo na tom bílém sněhu, tak to bylo takový kontrastní, že jako byly hezky vidět.
za chvilinku bude obídek. Si narvím futrál a já se vám pak když tak ozvu za chvíli, až budete jezdit třeba v poli. A pak bych se třeba zkusil ještě v těch močálech, nebo tak něco dělat dalšího. Dáme naproti, koukám, že z nějaký kolega asi taky s Fendem to vypadá. Takže ještě nějaký polní práce jezděj. U nás teďko teda probíhá hlavně orba se 7-radličným pettingrem, z toho si taky udělám nějaký video, to je teďko vodám já, jelikož tady kolega druhý není. A to uvidíte nějaký v dalším videu. Tak zatím čus. Jak jsem slíbil, máme tady pokračování tohoto videa. Aktuálně se nacházím v Unošti. Je to poslední pole, co házím. Takže si tady ještě natočíme nějaký konec toho videa. Máme teďko pondělní ráno. Už je vlastně poslední den, co se může házet. Takže to využívám. Tady to je vlastně úplně to poslední pole, takže máme hotovo téměř. Tady vlastně naproti budu vorat. Respektive už tam mám navoraný asi dvě brázdy, ale spalo se mi to, tak jsem to pak tady mulčoval mulčovačem. Trošku se omlouvám za zhoršený výhled ven. Není to úplně jako okno v lesku. Spíš byl takový jako podzimní kamufláž toho traktoru celkově. Zvenku už moc není pozad, jestli je to barevně Fendt nebo co je to jinýho. Takže bude příjemný mytí teďko. No, dneska už to vypadá, že to není až tak mokrý, jako to bylo. I když teda ty listy jsou samozřejmě onosený, protože ta vzdušná vlhkost už je teďko hodně vysoká každý den. I když přesně přes den svítí sluníčko, tak tam porost nevyschne. To sluníčko nemá takovou sílu, jakou bychom chtěli. A teď zase co čekat je konec října. Tak jako to lepší nebude. Ba naopak furt jako hezký počasí. Jsem koukal vlastně, že v roce 2012 tak vlastně už tady tu dobu nakladně napad sníh. Samozřejmě to teda x let dozadu. Ale i to se prostě stávalo, že takhle brzo byl sníh. Pak jsou samozřejmě zimy, kdy je bláto 24. štědrý den. Tak. Teď si to zase povypínáme. Přepneme si to na to plošné házení. Až se teda musí počkat, až se dotočí vývorová řídel. Ještě furt to ukazuje, tak. Plošné házení, počkáme, až se přenastaví rozmetadlo. Dobrý, rozjedem se, cvakneme si zapnutí vývodový řídele, zapneme si tady maximální otáčky, abych točil 540 na kardance, start aplikace a section control si to sám pouští, to rozmetadlo, jak je potřeba.
vedle teda toho mapování té zabarvené práce. Já jsem teďko cestou sem 4 hodiny stál na tady u přejezdu v Přítočně, protože prostě jak lidi jezdějí do práce furt ještě teďko, ono je sice, počkej, ono nebude 10, ono bude 9, tak, ano, 9 hodin, přesouvá se čas. Takže jezdí lidi furt ještě do práce v tuhle dobu. Tudíž ten provoz z toho Kladna směr takhle na Prahu, nadobré tady vlastně nájezd na dálnici na Karlovarskou, takže ten provoz je tady veliký. No a takhle ráno prostě jakmile spadnou šlenky na přejezdu, tak je vymalováno to prostě z obou dvou směrů, protože samozřejmě se lidi z okolních tady vesnic nebo obcí jezdějí směr Kladno. Skladná zase některý jezdí do Prahy, takže ten provoz je obousměrnej a hustej. A to se nedá nic dělat. V rozmetadle mám tak, že by mi to mělo akorát krásně vyjít. Já si myslím, že tady k tomu už jako není moc co ukecávat. Tudíž budu rád za každou zpětnou vazbu, kterou mi dáte k tady těm videím. Ať už je to like, samozřejmě odběr taky potěší. Pokud vás něco zajímá, nebo jsem řekl něco nepřesně, tak se mi ozvěte do komentářů, nebo na Instagram, odkaz máte v popisku videa. Já se snažím každému odpovědět. Prohodit pár zpráv, když je to něco zajímavého takhle z provozu nebo tak. Rád se dozvím, jak to funguje třeba u vás. A společně se teda uvidíme u dalšího videa. Takže ještě jednou díky za sledování a ahoj.